No, tak vás vítám u dalšího partu, kde se podíváme na moje staré savey. Toto byl takový testovací mulťák s pírem, kdysi dávno. Psal se tenkrát, poslední známka toho saveu je květen 2019, nebo duben spíš. A tady z tohohle světa se toho docela dost pamatuju, jak jsme tam blbli, že když jsem ten save spustil, tak se mi tady ještě dojížděl Blood Moon, což jsem teda nečekal upřímně. Nevím, co jsme tenkrát dělali, že jsme uprostřed Blood Moon. Možná zase taková ta klasika naše, jak skončil Blood Moon, tak jsme z toho vyjeli. Protože jsem do tohohle světa naskočil teď 3.44 a bylo před těma dvěma hodinama ještě probíhal Blood Moon. Takže jsem se nechal zabít a potom jsem to tady ještě nějak jako dobojoval s tím zbytkem. Tak, já nevím, jestli to stříhnout až bude ráno. Ale asi by to bylo možná i záhodno, i když na druhou stranu ono se zahluko zední a bude vidět dobře. Tak, mrknem na svou postavu. Level 66, píše se 15. den, tady druhý je Bladmu za náma. Tady jsem před chvilkou lootil zombíky, takže mám plný inventář. Jsme vždycky potom ty zombíky zpracovávali, že jsme měli obavy. Já nevím, jestli to tak fungovalo ve starších verzích úplně někde, jakože lákalo potom ta mršina, ty další zombíky, že jste museli likvidovat ty mrtvoly, nebo jestli to bylo jenom pouhá domněnka či fake. Zase tak dlouho se v Disco nehraju, ale dávalo by to smysl. Když tam byl prvek toho hluku, že vás zombíci slyšejí, tak proč by tady nemohlo být něco podobného? Tak, vstupujeme do našeho sídla. Takzvané Helio a Pírovo dopátko. A tady je patrně základ nějakého záhonu. Už se rozednívá teda. Tady budu takový malý příběhy tady vždycky říkat, na co se vzpomínám. Jo? Pamatuju si, že jsme tady hrávali, myslím si, že to máme i zaznamenaný na mým kanále nějaký, dejme tomu v první polovině první stovce mých streamů, záznamů, kdy vlastně Pír tady stavěl, pak si potřeboval v reálu odskočit, tak odešel. V momentě, kdy se odpojil na chvilku, tak semka prostě letěli z toho kopce zombie psi, asi já nevím, kolik jich bylo, třeba dejme tomu 8. Takže on se loučil a já jsem tady potom krásně vyběhl na tu střechu. Nakonec jsem je udolal, tuším, že jsem nechcípl, ale bylo to takový vtipný moment. Tohle je uměle vytvořená budova pro naše, měla být garáž, taková minecraftová, že jo. A myslím si, že uvnitř to bude podobný. Klasicky rozložení beden. Tak se rozhodneme. Trader. No věci na obchodování. Nějaká truhla s bordelem, tady se určitě peče. Stavební mapy, je tady zazděno. Mapy. Screamerka vzdálí, super. A tady se budeme podívat, protože tady probíhal jeden takový test. Já jsem tenkrát totiž přišel s novinkou, že jsem někde viděl, že tady ty bloky, teď to, já mám snížený detaily, tak to nejde poznat, ale jsou to bloky trávy nebo sena, chcete-li. A ono funguje v praxi to, že v určitý výšky, tady jsme to myslím testovali, z určitý výšky, když na to skočíte, tak si nezlomíte nohu. Jo? Žádný poškození. Tak jsme testovali tenkrát jakoby maximální výšku. A já vím, že tam z toho mám dobrý screen, kdy Pír vlastně padal, nebo jsem to byl já, on udělal ten screen. Skočil dolů a tady se úplně rozsekal a postava tady ležela rozevlátá s nohama dole, což bylo vtipný. Pokud ten screen někde najdu, tak bych ho se mohl přihodit. Mám klasický sklad prostě tady, že jo. Jako podzemní sklad na bedroku.
Myslím, že Heliho bordel je prázdnej, to je dobrý. Jo, tady jsme hodně lootili, koukám. Prostě tady není jakoby úplně co k vidění. Klasická výroba. Teď jsou takový dvě vzpomínky na tohle. Koukneme se ještě tady nahoru. Cimra, to bude asi moje bedroll, dejme tomu, možná. Už by mohlo svítat tady v téhle verzi. Tady jsem stavil evidentně zase farmu. Na to se půjdeme kouknout. Tady je obchodník. Tady jsme těžili nitrit. Tady už je to takový vyložení, že už víme, co jsme chtěli dělat. Už to není takový to tápání, jako při mých úplně prvních savech, když jsem se bál víc domů. No tady klasicky prostě XK baráky, který jsem vylutil. Tak ještě kouknem na ten skleník. Zajedem tam bajkem. Osmnáct benzínu. Já doufám, že do té doby už se rozjedním. Tady zase základy skleníků. Proč jsem vždycky byl takový megalomant, jo. A na druhou stranu potom fakt už nepotřebujete. Máte všeho dost. No prostě zahradník, jo. Zase opět tady nechybí. V téhle zahrádce konkrétně koukám, že nechybí pravděpodobně skoro vůbec nic. Se tak rozhodnu. Yucca fruit. Kukuřice tady není. No takový základní už pro mě typická farma. No já si myslím, že teďka z tohohle světa je to všechno, no, protože teď se to docela opakuje. Docela jsou si ty stavby podobné, protože člověk už se tak nějak jako našel v tom, co asi bude stavět a tak, jakým stylem. A uvidíme se v této sérii příště u dalšího ukázky ze starých saveů. Takže čau.